Jsem se netrefila. Toto dobre to začíná. Ahoj. Ja som sa skočila. o Romku vyššie. On zlej. Co kecáš, ty vole, to je prostě dobré. Mucho. On Pán zlej. je zlej vždycky. Není. Hej, kdy jsem byl zlej, já? Na mě teďka. Na mě si byl teďka zlej. A tak jakože, keď si zlý na mouchu, tak to je podľa mňa ešte dobrý. Hej! Tak, stůl na nákup. No jo, máš svou mucho. Není fér. Jsem dostal pozvánku, jsem na to omylem klikl a mě to tu připojilo. Ahoj. Čau. Ahoj, Prostě šikana tak je. jako tady to. ty jsi šikana. Jaká zase šikana? Je nás nějak hodně. Kolik je vás? No v jednom lobby 12. Prihlásených je 14 a ešte je tu prisraný panzík, ktorý nie je prihlásený a predpokladám, že sa k nám bude chcieť nakýblovať. Jo, milá donutila. Ja som jakoby to tak nejak očakávala. A já jsem si kvůli tomu ještě musel koupit golf. To my všetci. Ten plus jedna. Já ne. No, to, že nejsi, teda to, že si plus jedna nikomu nevadí, ale to, že si dement, ktorý nevie kliknúť na tlačítko, to mňa dosť obťažuje. Omlouvám se, já svoji chybu napravím, abys měla klid na duši. To som veľmi rada. Ja si ťa možná trošku zesílim, když bych tě měla dneska i poslouchat. Dobré. Už teraz, že extrémne mi ide na nervy tá hudba. To čo je? Mhm. To čo je? Boha To je dobré. Krista. To je na dobrou náladu. No tak dobrú náladu vôbec nefílujem. Takže... Musíme najít nějakou fialovou. Pod moře půjdem, to je jasný. Easy. Je fialová, jsou tam žraloci. Svet naprosto v poriadku. Ježiš, to bude hrozná sranda, až Leontý na někoho odstrelí na druhý konec mapy. Kvůli té kolizii. Počkej, takže kolik jsi zapnutý v tolika lidech? Jasně? Ježiši, to bude něco. Fialová. A čo vyhrá víťaz? To bude prekvapenie. Ale musíš sa snažiť. Ja tu dostal No. strašne veľa týchto míčkov. A ja, Čusinko, a To ja. jsme dostali všichni. Aha, ja som ti ju neposlala predtým. Tak to som Ok, beťár. Enter password. To... Máme Pipík. password. Pipík. Pipík. Malým všetko, malý pipík. Áno, malý Ano, je pipík. malinké. Malý pipík, to som ja. Moucha je klasicky rúžový proste. Já jsem vidí. Musím zabrat nejlepší barvu. Ja som biely. Ako aj moja farba pleť. Hele jo, nevytahuj se. Ticho buď ty nejprostý. Cože? Aha, network error. Ale môžeš. Jo, jdeme Co se na stalo? internet. Network Jej. error. Mhm. Tak. A To Insumark je takon spán. bude dobrý deň. Jo, Insumark je pán. No tak výborně, tak Insumark je teďkon spán. já jakoby nejsem pán. Já mám stále network error a prý nemám internet. Tu teda nemáš internet, WTF man, woman. Jsem ti poslal pozvánku, když tak. Poznámku. Do Já si taky Žákovské. Pozvánku. Já jsem dostala poznámku do Žákovské. Škoda pozvánku. Potrestáte mě, pane učiteli. Asi Nevyvolávaj jej nepůjdu. PTSD, nevyvolávaj jej oné. Proč ne? Plenéry. Plenéry. Upozorňovat, že se nemůžu smát, nebo se udusím. Aha, takže jakoby Insumark vlastní lobby Davenka. Dobré. Aha, už jsem tam. New host. Aha. Ano, Leo. Zaspis chilluješ. Ano, zas pischil. Juicy, napíšeš Ignácovi? Ja mu zavolám, ja mu ten telefon skurvený v proste. A dobra, vypičuj.
Já jdu otejgovat tulipa. Správně. Koko, kde je ten telefon? Jak jinak zvodit tulipa, než ho označit a poslat A poslat kakáč, presne tak. Tá hudba. Bože, Je příšerná. já bych to už chtěla jakoby zapnout, abych ji mohla si vypnout. Tak si ji vypni A to nemůžu, ne, tady. ve Windowsech. To by som sa vypnúť celý golf a to pak neuslyším, když... Jak vypnout celý? Nemusíš vypnout však... Alt tabni. Vy dementi! Zvuk celého golfu! No. Tá dojdi. Piče. Ja už No. som tu 10 minút, už mňa Smýšľač. vytáča. Ne! Leo, drž hubu. Nie. No dobre. Ne. Dávám prosím, nechce Dobre. vidět řešení. Ale to není riešenie, to je jak genocida. Prostě. Zvuk. A teď si to vypne teď, dokud se nestartne hra, aby to Jo. neotrovalo za tu dobu, co budeme čekat. A pak to bude zase Oj, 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 zapínat oj. a přepínat a Je to práce navíc. kliknutí. Doslova klikneš na mute a pak si to odmutne zase. Ne, ona je Pražák, pořád jsou líný. Říkal Pražák. Říká Já Pražák. jsem línej, já jsem línej, to klidně řeknu. My víme. OK, res. Vítaj v klubu. Oh, No co za incident. jejda. Tak tohle jako... Čekala No jsem to dneska ne. všechno, ale toto. Máte bingo kartičku? Co to je? Bingo? Mali by sme si spraviť bingo kartičku, podľa mňa. No inak, Bingo kartičku, čo mám 80? Ano. skoro. Máš 4000 Inak máme 3 ceny, hej, 3 víťazov v podstate budeme mať. Máme samozrejme víťazného pipíka, to je ten z nás, kto na koncu bude mať najmenší počet šťuchov. Potom druhý je najpresnejší pipík, to je ten, komu sa najviackrát podarí jebnúť hole in one. Áno, viac menej. A potom máme cenu speciálne pre Mipstra, ktorú som nechcela pomenovať po Mipstrovi, keby ju náhodou nevyhrá Kolikrát Mipstr. mu to spadne. A tak sa to volá. Mohlo by byť pomenované po Wipstrovi, Tak keď sa niekto to- iný dostane. Tak sa to volá Matlák Pipík. Ahoj. A tá je pre toho, kto to Čau, najvíc Jodno. zprzní proste. Jo. Takže, Taký, čo To sa jsem měla snaží říkat, že ty zasunúť, to ale budou nejde dělat mu všichni to. na schvál. Jdu to vyhrát. Georgi no, jde. samozrejme pre všetky tri miesta máme cenu a Discordovú rolu s custom barvičkou. A každá z cen má, každé miesto má 10-eurovú poukázku na Steam, nachystanú. Nie. Takže sa musíte snažiť. Jestli mě Lea vyšťouchne někam na druhý koniec mapy a chytím rage quit, rozkašlem sa tak, že sa tu pridusím, tak už s vami v živote túto pičovinu nehrám. To znám. Je tam Takže heslo. Lea je valid target, hej? Vyšťucháme Leu. Tak hele, vede bylce. Já se tak nacpu tady tímto ústem. U nás je nadspáva. Žltnem, lebo mi zlyháva pečeň. Tak bys měl přestat pít. Kamo, tak nemôžem prestať, keď už som toľko peniazí do toho dal. What the fuck? Už se odbojil. Haló? Prečo ste ma kikli? Halo. Já ani teď zabanoval. No píči. Nevíte me? Network error. Čo mi je? Mňa jebne. Já se na to vyjebu. Jo, už to začíná. Už se rozjíždí. Lebo mi padá internet. Čo mám robiť? Jakoby, myslíte si, že je možné, že si Tulip nevšimne, že má prísť? Samozrejme. Zavolaj. Každý PMku, prosím. Já nevím, kde mám tu blbost, co mi koupil Zichy. Na Wi-Fi do počítače. No, to... Ona tu někde je, len. To základní Myslíš na Dragon Dildo? Ja aj to má Lea, počkaj, sorry. No. Dobre. Dragon Dildo, OK. Tak hele, ty staříku. To ty si tu takto raj na draky. No pojď, že nemáš zaražený holuba někde. Na draky či na vraky?
Lebo keby na vraky, tak je Jordy presne jej typ. Tomu ver. Povedal by som, že no halo, ale... Máte 5 minút, ja jdu hledat tu blbost na Wi-Fi, no běžte čůrat, Jordy si jde nalít panáka, aby s ním byla dneska sranda. A za chvilku sa tu... Si nedonu. S ním mohli povedať, kam jsem to dala. Kamarádi na hovno prostě. Vieš, ty si ťuňčo. Nemůžu to najít, takže když mi to spadne, tak mi to spadne. Tak se budem muset napojit naspět asi. To nejde. To nejde! Jakože když mě to odpojí od vás, tak jsem prdeli. Mhm. Tak Bych musel založit nový lobby. Ale ona nemá Wi-Fi no v té základně. Ale může si přes On kabel tak telefonu to dát Nemá. do počítače a přesto mohli může byste si se stihnout upokojiť, ty prosím vás, týmito vášmi IT radami a zhodnout se na tom, čo mám robiť. A tak už to 5 minut spadlo. Vypadá nadějně. Tak a právě to drop. Plně jasný. Ne. Pripojené, zabezpečené. Tak, napojení na telefon jsme, můžeme jít hrať. Tak, všetci máte alkohol, jste vyčurkaný, nahněvaný na Halloween preventivně. Znám mě. Já jsem, mě to asi odešlo mě. Nejsi tu. Prostě, proč na mě? Dobře. Mně to asi odešlo mě. Prostě tak, Ale Nejak odpadávate ľudia. já jsem se kryk. síti jsem odpojil. Já jsem se taky odpojila. A tam už vidíš Davenka. Nevidím, tam není Davenka. God 161. Já nevím, mám toho dějevča zabiť teraz, alebo až za chvíli. Ano. Víš, co máš dělat? Tak bojuj, ne? Jo, boju přece! Boj, a boj. O mě. A ty Tak. nechceš. Já chci. No, Zabojíš? teda co? Můžeme už něco Ne, to já se zapnout? musím ještě nabarvit. Tak já se jdu vyčůrat. No, Než ona si nabarví hlavu, tak to je na 15 let. A já se nevidím teďka. Otvor oči, pičo. Wakalaka. Použij zrcadlo. Kalalala. Koloridada. Leo, on to má mutnuté, chápeš to? Ale víš, jak bude vtipný, až sem dojde a to toku vidí? Kaz budeš že se zabít. Mňa nie, mňa má rád. No, to je pravda. Mě ne, mě má taky rád. Ty sa zobuď. Jeho rival number one. Lea mi Já se prostě kvůli tomu- zalagovala Discord. Já to taky mám strašně zalakovaný. Přestaň už. Co nepíšeš? Já to nepíše. Takže, můžeme jít na to? Či je ještě někdo? Ja, Nemáte čo pozerám piť. všetkých ostatných. Ale to, Si může, na nebo ostatných jestli drbem, to reaguje. já se pýtam, či vy No máte tak čo jdeme. piť. Ideme. Je. Hezky, Aha, Jordy. je to tady. No tak co, no? Jdeme, zapínám. No počkaj. Já si No. drbu v hlavu. Drboda. Tak púšťame. Hm. O, Zapnu to. Co to znamená? jsme na hudby. My jsme žralok pod vodou. Ano. Nie, ja som tá medúza bez hlavy. Waiting for other players. Ty padací kdo. To nevím. Je, on už někdo hrál, jebe vám. To bylo zase... Jak se dám do vejšky naturálně? Nevím, já jsem se posunula tak o 2 mm podle mě. Je, mi pstrmě od pink. Ne! Pár. O, dobrý den. Dobrý Aha. den. Joj. Aha, mocha. Jo, Easy. pár. Jo, Panzi má ty křídla. Panzi je tady Já ten jsem si, jak se swagger. to hraje vůbec. Ty musíš dát Jednoduše, více křídlíky. musíš to Ta napíkat hudba fakt nejak vypnúť. do dírky. Jo, teraz už asi určitě, keď dáš escape, ne? A keď tam escape, ne? Jo, tam je help a options, ne? Tak ukáž. Na jeden. No, jeden. Já jsem úplně, že frajer. Jak jakože na jeden. Panzi. Zechy odkudal Panzi, jo? Hm. Tak šup, dávej. Šup, ukaž se. Já dám jedničku taky. A čo mám Jordy robiť? považuje. Tak já si taky počkám.
Máš dát míček do dírky, dáme. Komu se to tam tak geglá ta hlava? Yeah, incident. Davin se šla na to. To je sračka. Yeah. Hej, Davin si vyhrál cenu, to je jasný. Ale já za to nemůžem, tak to je blbou urobená mapa určitě. Oni Davin. Uňau. Yeah. Já, myslím, ty máš... Můžu letadélko, na letadélko. Bože. Jsem nechtěla do té díry. Vidíte, jak je tam... Vidíte, jak je ta mapa správně fialová. Ježiš, to je nějaké, počkej. Nějaký skem tady. Wop. Hole in one, dívej. Bonk. Já, Oh shit, jejda. to jsem vypadl. píči. Hole in one. Leo. Mocha, co děláš? Mocha, vzal si Já se sprášek. nesoustředím. Proč mám moucha Já nemám mezeru? prášku. Moucha mám za To jsou výmluvy. Já... Moucha má za mezeru. vole. Čo robíš? Boha. On to dá jako, nechaj. Nechte mě být. Teď jsem si to posral. Máme tě nechat zbít? Aha. Já jsem se Na chtěl pět. fakt naposledy. Já, No, je. tohle? Co to je, Hlava prosím? další. Jakoby, když podržíte C, tak si můžete preletět tu mapu, kdyby se chcete kouknout. Počkáme se mě někde pomíne. Kam se máte Dík. docestovat. Dík. Je, já jsem se málo od pinc. Je, mě někdo srovnal, děkuju. Nevím, kdo to byl, ale pán Bůh ti to oplatí na tě. Já jsem vám to tam dala, abyste se tím Já mám mohli bridži. vytáčet a vy si tím pomáháte. Já Čo mám máš? bridži. Ne, já tě Jo? sejmu. Já tě sejmu. Mhm. A čo si čakala, David? Čakala jsem, že si budete škodit a ne, že si budete pomáhat. Ale chápu, že já jsem jí chtěl odpinknout a odpinknu sebe jako někam jinam. Tak jsme to zkusili, no. No jo. Nevyšlo. Nevyšlo, no. Já vás doženu. Jak jako 7, jebe vám. A jen se zkusíme, jo. Co to je tady to? Tam je džuzna. No tak to. A někdo má štěpal? Aha, Hmm. tak mě to nevyšlo, můj plán. Tam je dzurka. Nějaký, no. Hovno. Paci prostě je Hej, to vzur. nefunguje. Tak to je Já hrozný. jsem to Co, Paci? Já jsem to Aha. zkusila znovu. Alvin má výbornou laptičku, jak to gengla tou hlavou, to je tak roztomilé. Bugi. Nice, tak tohle to Čamoucha. jsem posral. Jsem seknutý, jo. Co mám jako tady udělat teďka? Tam je. Musíš, Jo? můžeš geglat hlavičkou, to ti jde. Píča. Ok, dobře. Tak jo. Tak kokotina. Au. Jak šeli? Jsme odrezali strop. Co to je za Viděli jste číky? to? Viděli jste to? Jo. Ježíš, Alvin v každé Profesionál. hře cheatuje prostě, to je normální. Já jsem si Mucha to taky. Sibu a absolutně nic nešlo. To nic, moucha. Jebte na to. Já jsem to začal prolit. Kde já jsem? Tady. Aha, tak já to mám pořád špatný, no. Ježíši, co to zase je? No musíš na vrchol dojít. Wow, někdo má dojebal. A, Teď si. Sorry. Jsem necel. Plame. Kdo tady má ty D&D kocky? Já. Jsem to preletěla až někde, že úplně k pratetě Josefině prostě. Tak. Stoj, Je. aha. Ahoj, Joyce. Ahoj, Tomičko. Je, trojkry taky. No tak tam jsem nejhorší mapa třeba. To fakt. Je skvělá. Mám dechy na 3, to je nějaký cheat. Je. No banzín si tam Hádej, hádá. Moucha. Zbláznil ses. Málo? Pojď jsem dál teďka, ty vole. Já myslím, že moucha už dávno. Dobrý den. Máte jeden?
Paní Jsem tam. banáčky do ruky. Ano, Jsem super. stokest. No pojď, pan, máš zeptej šest, se. to je pěkný. Máme na 8, no. Je, Panzi. Pán si jednu cenu mixtra. Ej, kokotina. Ale. No já to Dobrý pokus, ale. Tady je málo. Ale jak my víme, že chceš mít víc jak Lea, ale Hej. Zapluj už. Nope. To je Takhle, pěkné. no. Moucha má 24. Cože jsem tě odpinkal, jen. O, je. Aha. No do piče. Kokot, kdo vás hodil? Aha. Já mám Zapadla. halo. počkej, co to Tak já jsem vyskočil. Já mám stres normálně. Dík, vypstil, fakt, Já dík. jsem vyskočil z mapy. Je. Co? Já jsem se nekoukla. Ty něco mám. Počkej, vypstil, stoj, já tě pinknu. Tak posunu. Tak, Ty brďo. Na mě to byla gumová hra. to byl kolap normálně. Panzi, tak to byl ale velmi dobrý ščuch teraz. Ježiš, jak oni ganglají Nechci těmi to hlavičkami někdo všetci. To je Já tě hrozně žďuchnu, roztomilé. chceš? Počkej, trojkry, já tě žďuchnu. Tak pojď. Super, vypálíš do prdele už. Jak ho odjebe někam úplně. Kdo má ty D&D kostky, to máš ciziky? To má to míček, no. Hezky. tak pirátský to je. Ahaj. Nesnáším kolo. Moucha Tak prostě jo, už. dobrá. Teraz jsme Počkej, začali tady to na musí být deprese. Stop. Ježiš, počkej, a to proletíš do jury? A tam čo? No a teraz... Ja nerada padám někam, kde nevím, čo je. Prečo tam mám ísť? Co? Mě to... Ty vole, na 2. Na 2. Nic se Na nestalo. 2. A tady číp... A vím, co to je. Na 2. Já nevím, jakou to stylu. No teda. Já jsem koukal na pancího, jak to ojebává. To není ojebávka. Je, já mám birdy. Ale podvážíme. Je to Pre- na panzi? Prečo po každé, keď trafíme do jury, tak to tam vyhodí birdy? Myslíte, že to má nějakou spojitost? VTF, teď jsem měla dobrý skóre, teď jsem dávala na 2 na 3. A kam jako Pojď, půjdem opiče tedy? mi pster. Ty si dupnul mě, kokotko. Ale no. Je. Mám tak. Tak a No dost. tak to bylo jako. Já jsem jakoby ještě furt na startu a už mám třetí šťuch. Prideň. Se bojím tady. Do mě žduchnul! Někdo mě žduknul? Žduknul to do mě, jo? Teď já jsem byla dobře naštavená. Chci mě strčit do No. Jak jsem to zkusila? No tak to je incident jakoby. Já se tady napasu. Hej, a dost. Jordi. A dost. Život, čo? Tam tále prostě 2 minuty pozicuje a Jordi, ujdete, holubině. Ježi, Panzi se tam odrazil prostě od něčo na strope. 11. Hovně jeden a Máte pocit, může se do mě žduchnout. Když do mě žduchnete a zhodíte mě na zem, tak mě to hodí o míček zpátky, chápeš to? Jasné. Jsem ve zdi. Super. Wow. Je. Já jsem dostala achievement teďka. Ahoj, Joyce, čo tu máme robiť, akože? Bude teraz čo? Ah. Nie, je. Nie, chod do piče, nepadaj ty kokot, No. vyjebaj. Já to zkusím takhle. No, kurva. tak to já nevládzem. Mám blbou pozici. Ty taky asi... Hej, kdo do mě zase strčil?
Já jsem potřeboval. Já jsem úplně Jo. na začátku zase. Čau, trojkry. Čo si tu blebáš? Ahoj, Jordy. Jak k nám dojel, Já prosím. vás tak nenávidím. A víte? Mám sklidit venku. Dobré. Nevím, že je v dzure. Nejlepší je, že já jsem se odrazil od Halloween, prostě. Udržu. No vy tam co doufáte? Oni čakají asi, až jich někdo šprcne. Je, Leo, co děláš? Já neviděla, že tam je díra. Ježiš, no tak toto bola jako vyloženie dovednostní obtíž, jakoby to nebolo nič iné teraz. Další 11, vole. Ne, tak to se nestalo. Kámo, tak já myslím, že mám vyhrát na ten můj strach. Akože neviem, Bipster tam je proste... A má 13, ne? Hele, já to doženu, já jsem hrála na PlayStationu Madagascar Golf. Já jsem vytrénovaná, já vás trolím jenom teďka. Dali Já vám jste dávám si- náskok. Dali ste si na bingo kartičku, že Lea bude plakať, že to je tým, že není zvyknutá používať myš a nemôže mať tablet? Ano. Ano, je to definitivně tím. Kurva, to jsem na začátku. Já jsem se chtěla odrazit. Hej, zichy. Já. No a teraz... Jakože, aká máme ísť? Môžete mi niekto vysvetliť? On mi to odstrčil zpátky. Jo, to je na vrchu. Takže já to, Okej. já to udělám trošku jako lobotom. Tak to udělám jako lobotom, čakaj. Trojky. Aha, on mi to teď... Ne. Mari, ty si to Strčí pan preskočil, Dík. že? Počkej, já se tam dostanu. Jo, prosím, strčte mi. Počkej, já musím k tobě Junda. někam. Ale do té správné vole mě strčte. Jebe mi. Ano, On mě ani nenechá ho být. Stoj! Co tam vzadu? Nie. To bylo špatné. je. Čau, Leo, ale tady jakoby nevím. Tak já jsem jakoby na začátku. Ne. To jsem kde já jsem, ne? No tam, kde jsem byla já. Viděli jste to? Ne. Skoro. A já mám 15. Je to si se dej. Ale ja... Jakože, kde to jsem? Nevíš, kde jsem já, vole. Aj, nebreču. Písal jsem si od stěny. A to 15 už. Já mám 19, mucho, prestaň plakať a vzmuž sa. Já jsem chtěla... Ne, já jsem na pozici, to bude dobrý. Teď už to vyjde. Myslíš mnohem víc? Hej, moucha. Ale to... Hm? Já tě zničím tě. Tak. 24, vole. Nedodělala, nebudeš mít asi... Právě jsem dostala achievement za to, že mi Já skončil jsem- čas. Já jsem došla do Ďury, takže ja som Můžete do mě spokojená. přestat drcať. Budem to vnímať ako chlapí každý bežný vzťah. Zasunula som, všetko je v poriadku. Tak. Hej, Ja som niekam spadla. Já jsem v rybách. Tak mě to trolí. Já mám birdí. Já mám birdí. No, Já mám birdí. A já mám 3. Máš Tak. 3 birdy? Mám 3. Jakože na 3 Ďury si to... No, Ano, Ty píše. sa pojeb do hlavy kľudne. já vás doženu. Jo, ja som v rybách. Dobrý den. Dobrý deň. Bogi. Panzi, nechrábej. Přemýšlím, to je... Je, no tak to si to teda vymyslel. Přesně to jsem nechtěl. To jsem úplně jak si vám zařval. Jako čuváš, počúvaj ma. To je úplně blábo. Téměř, Pandy, téměř. A teď je Georgie odpíše. Nešahej na mě, Georgie. Je mě na to. Ani za chvilku na mě nešahej. Bych udělal jenom Halloween, teda, co? Tak jestli buď to projde, a zvenku ne. Já jsem měla šílení štěstí, tam co by se mi nechtělo Je. dělat. Dobrý. Teď se to zastavilo, dobré to mi.
Tak. Krásná práce. Som postupil. Počkej. Nejsem Hauvin, poslední. ostatně zjedcením. Držte. Kdybyste do mě nežduchali. Jo, jasné, no, ještě, že to máš vždycky na koho hodit prostě. Já vím, jak Co se to hraje je? gol. Nechcete, jo? Na Co 3. mě odrazilo? Ty to musí odrazit zpátky. Na 3. Na 2, pojeb se. Ja. Na to som musel dať. Aj. Vyjebaný SpongeBob. Kámo, pán je inak ošťaný. To ti som udělal. A že Halvin, prečo ideš naspäť? Já jdu na... Je tam díra? Ale ty se vracíš na začátek. Čím? Ono tam není. Tá, vlaječka. To díra jak hovno tam, Hauvin. Já si říkal, že kde všichni jste. No jsi vepředu, no prostě. Ale že máš tu mapu zdarma, ale. Jakou mapu? Ne. Kámo, zblata toho hovna, Halvin. Držte mu. Držte mu. Sme teraz všetci nutení sa dívať na Halvinin stream. Ještě tam je Mary. Já tam nejsem. Už. Ne? Ne, Zastav se už. Jo, aha, ono je tam dřevo. No, Kameny na boku, bacha. To Cčko bych asi měla začít používat, co? Ano. Je, no tak. Já Teraz jsem už to je. vžduchla trošku víc. Teraz už ti ani Cčko nepomůže. Kámo, No. Já jsem tam. rád ne. Ne, ona už ju to portne už. jakože to se stane u mě v Ona životě. měla 15 a teď jí tady je 10. Takže jak máš na 10, tak se nevyplatí dát. No to je ale Píčovina, že jo? podle jamky. Někde tam, kde jsme končili předtím, tak to Znáš, končilo jo. na 22. Ono ti to dá 6 mod pár. Hej, Juicy, já tě zabiju normálně, zapřísahám Ďakujem tě. ti. Boha Krista. To tady můžeš jen max? Dobrý, mě to neodbouchlo dostatečně. Oh shit. Tam jsem Co? to- Mě to vrátil? Halo! No preto. Ty, Počkej, kdy mě, jak funguje ten kanon? to musíš vystřelit totálně. Kdy to jsem udělala? Jo, až se zavře. Ryby, ne. Oh, Je našla. Našla jsem. Pirátský Ty pokoj. tam musíš zůstat. Je. Kámo, vy tam dingáte. Mhm. Já se Kolik oddychám málo je málo? vlastně. Kolik málo je málo? Čo to mě mělo vzít? Tanzí. Strčte do mě někdo, prosím. To on má ty krídla, jemu sa to lepšie je tomu pánu. Jo, za to můžu přijít. Já do tebe strčím, můžu? Strč do mě. Pojď. Čistilo, prosím. Ne tímhle směrem, ne tímhle směrem. Jako pohni se. To bylo dobrý ještě proti. Pohni se už. Je, promiň to mi. Ty jsi řekl, ať do tebe strčíme, vole. 13. Jsi ho nastavil. Je mě 13. 13. Se rybí ta plaštovka. Vyberám se kterými. No. Co můžu dohnat? Já nevím, Alvin, ty už nemůžeš asi. Na druhé mape. Půjdeš, čo by jedna potom. What the fuck, ryba. Ježíš, někdo by... Kdo to byl? Je, trojkry. Hej, a dost mě to z té lodi dává pryč. Kam až to je? Stoj ty! To je nějak velký tam. Píčovina. Jak to mám udělat na začátek? Co to je? Já jsem spadla do džury. Tam se musíte vyjať, lebo je tam mezera.
Takže Ale- sa musíte trošku viac rozprcnúť. Tak. Alebo by ste A musí skončili být úplně na kraji. No. v koráloch, jak já. Je, a tady je taky děura, takže To bylo slávo. Kurva. Moc hodně. tak, To bylo moc málo. 9. 9. Proč jsem na začátku? Tyčky. Kdo mě Ty pič. shodil? Ne. Středně v trokes. A hraj si hraj. Ne, jo. Viděli jste to? Já mám chuť Na schodit pošestý. Panzího. Já mám schodit Panzího. Nasrat. Nasra. Nasrat. Hej. Petry. Ježiš, Tomíček se Já kope. si sekl. Aha. To může být na... To jsou projebávky na rampě. Tomi, tam asi budeš muset se pošoupnout, no. Tam totiž to jakoby musíš dať velkou ránu, jinak to... No popošoupni se doprava. Je. To bylo moc asi. Nevadí. Nalij ti proti shades? Ježíši Kriste, no tak, To je pamatuju. tak to. To si vede písk tady, jako. No, proč mě to zastavilo? Je. Mě prostě zastavil ty rampy. Hej, ale dost. Kdo to byl? Nešlo Ale rovnou někdo jump. odpíkl za začátku. Tohle asi šlo rovnou jako jumpnout na tu druhou. Tam. Je vypnutý jump off. Ale jakože z té jedné rampy na tu druhou. Já to si hej. Stoj? Dobrý. Mary. Moucha. Mary. Mipster. Co tam zase strájáte? On do mě žduchl znova prostě. On do mě žduchl znova. On do mě žduchl znova. Já jsem tam zrovna jela. Ne. Ne. nejela. No jela. No, Ale to jsem udělala, jako. Jo, mámo, na Jako první. Není, já na začátku odpínkl. Je. Mary tady tryhard. No určitě, no. Sledu. To je takovej Mazi Mazi tryhard. je první. Hele, já mám No, 60 To je sekund. frajer. Tak, Kolik na to máš hodin? Na to pozor, za to se dává ban. Tak. Jo? a to prečo? Prečo na to dáva pán? Domovník dostal ban na kákačku. Dobrý, nemysli na to. 6-7, 67. Já ho zabiju. A prečo? lebo je to prej troll. Jo, ty, tak jsi úplně dementní. Ty mi jdeš do cesty, čo já za to můžem? Když jsme už dvakrát jsme od pink. Je to trash, ne? Pič. No. Ui, těp, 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 těp. Kdo to? Davinka. Já jsem ojebala systém. Ahoj, Tomíčku. To je vlastně Panzího, jako. jako by mu pomohla, no. Ale nepomohla, ještě leva nepomohla, čemu? No, Bych to schodil teďka. já mám vždycky len dobro. Robím. A má právě komunitu. Ten dej malou. Je, Leo! Já myslím, že tam doletím. Jordy jde do koutíka trucovat. Já se odpinknu od Jordy, jo? Ne, ne, to nefunguje, ty si počkej. Je, je. Díky Jordy. Chudák, že Jordy mě srovnal. to je malou, že Musíš jak já. Třeba jedna a půl, Do třeba. šikma. 20 sekund. Dobrý. O, pozrite Jordy se, jak je nešikuje roztomilý, jak kinklá prostě. Poďom, poďom, poďom. Já myslím, že Jordy na to. Ne, Jordy už čaká. Nevím, zač. To už stejně si nepomůže, mu to dá maximum už. Tak. Aspoň nejsem poslední. No, posledná jamka tejto mapy, dámy a páni.
To je pičovina. A momentálně do těch chobotnice. To, a kto to bol? Dík. Jak se tam schoval Insumark, ne? Ne. Juicy, ne! Juicy! Jdi pryč, jdi pryč! Co se do mě jebeš? Ty jsi mě nabral z toho. Uhni. Zjedz mi. Uhni, Prečo Juicy. máme ísť do tej chobotnice Zjedz hnusnej? mi kar. Hej. Je. Takhle. Kdo to byl? Kdo to byl? Opovažte se, teď táhnu. Tak a dost! Já tě fakt zavraždím, zapomínám tě do těma. Mě dej. Já jsem úplně na začátku. Že ti tak. Cgti. Jdeš taky na začátek. Vy jste ve špatné díře. A vím, jdeš na začátek. No co teda půjdu? Tak já nevím už. Ne, Počkej, se nemůžu trefit do nosu. Double boogie. Zle, používej Cčko. Projď si to Cčko. A k čemu mi to séčko je, když si potřebuji trefit do nosu? A ty to trafila do oka. No, Jako tak do si oka to- bych to teď spíš trefoval. No protože já netrefím nic jiného, logicky, tak se chci trefit tam, kde mám aspoň nějakou šanci, ne? No ty už si tak logická jako ananas. Ananas. Aha, Nie. Ja stále skáčem do nejakej hromady zlata tady proste. Ty si zlá kotovka potom. No. Zlatokotka. Áno. Zlatovojkotka. Trošku jenom. Jo, to já to nevím bez tebe, že jo? A ven si zaslouží toho nevstíkává. Ne, ešte bude druhá mapa. Nie, si takto, čo som urobila, Kristo. Ne, jedna. Taky mi chyběla jedna. Jakoby Leo 148 je. No proč do mě strkáte? No Jo, jasné. jo. Za tady tu mapu se mě třeba jako 20krát vrátila na začátek. Takže já screenuju priebežné skóre. Super, mám to screen, že to je, chápe. K pánu Jestli print screen. organizátorovi. Mám. Tak. Prečo nemôžem dať continue? Už, Tak. mě to taky nešlo. Gold Ducky. Já jsem... No a teraz, Duple traje. teraz, Bude testovací kolo. Mari, hodíš mi prosím tě Mhm. Fora. Děkuju. Tak, to bola prvá. A teraz druhú mapu, Aha, super. ktorá sa volá Twilight, lebo Hauvin ho má rada. Saga. Let's go. Takže teraz nás čaká Twilight. Ja si nastavím Kinkla cikačičku, lebo som sa rozhodla, že ju potrebujem k životu. Ja som si nastavil dinosaurusa. Super. Prehrot. Aký je váš obľúbený dinosaurus? Dinosaurová. Tak, Dodo. Ja som si myslel, že povieš ten dinosaurus s 1000 zubami. Já jsem Dodo nebo Jordi. jak Ale inak. Jordi je trilogy. Co se tam nevěděl? Což je nezrále. Tak čo, ste ready? Nikto už nechce nič meniť? A prečo tam je hokejka? Ne, tuhle mapu ne. Těžká. Mhm. Twilight. No, super. To je těžká. Každý den, když jdu spát, Petr Petvo. Pokouřat, pak, jo. je to tak, chtěla bych být... Proč jsou tady dvě vlaječky? Do mě strčil nějaký Ty nedrckáč. To je málo. Moucho. Insumark, já to viděla. Moucha, môžeš mi vysvetliť, čo si teraz urobil? Já jsem si potřeboval přiblížit. Takže si mě odjebal na druhý konec mapy. Já jsem fakt. Promiň, misťo, bylo to velmi nechtěné. Já jsem to potřeboval přisunout. Ja si taky prisuniem jednu, podľa mňa. Jej,
Ach, Dávej boha. 7. Oh, 7. bude dobrý. 7. 7. Jo, aha, to je jako jedna mapa jenom na sospavne jinde vždycky. Jo. Ne! Jaj. Co to O, šajde. Juicy, ty jsi dinosaur. Já tam nevím vyskočit, já jsem malinká. Až po tobě, Juicy. Ten trajk jak se dolů. Jsem Důlka je dole, jo, by the way. Kam teda se na to dívám? Cože? Kámo, Může. jinak Dole, Leo. nějaký krungu. To je strašně troll tohle. Super. A ta mapa je celá to. Držu. Nepstřevina. Aspoň jsem bedledavej. Nevím, co jste dokázali vy. Taky. This again. Poing. Žeby? Skoro, Vlado. Daveň, máš jednu jobu. Počkej, proč? Mohu, stačí to mi, prosím? Já jsem pojel. Jo, počkej. Já jsem tě strčil. Máte někdo cestu kolem? Děkujem za jeden. Nazad. Kurva. Nemáš za Trojky je zmrzka. Děkujem. Jo, muffin. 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 Akorát teda to jsou také otrasné farby na té mape, že prostě to vyzerá jak radioaktivní muffin. Panzi to má taky za 2 díky mě, vole. Kámo, ale jsem se nezastavil na ty všichni ploše prostě. Mocho, prestaň furt fňukat, vole. Neflikám. No, co by měl být lehký, ne? No. Asi. Skoro jsem tam byla. Jo. Všichni jsme tam Ne. Leo, prostě proč musíš mít tak velkou zadek? Dík. Kdo? Hej, mrdá. Ty píčo. Dobré, dal bych to na kola. Že trojkry na jeden. Já jsem nahoře. Trojkry to dal na jeden? No. Měl jsem trefat do díry, no. Hej, tak to ti mrdá. To je ale píč. Zkušenosti z výšky, čo, pán? No tak. A už Inchmark do mě jebne. Zvláštne, Čo mi, že Juicy? Mark sa netrafuje. Ne, já to. Jo, mám to. Já totiž hraju na přednáškách, když se rodím. Kde je tam seknutej? To je Panzí. Panzi. To je v pohodě. On On je v ďure. Aha, super. Jak já bych si přála být v Dure. Tak pojď, hopi to. Vidíš? Pikovná. Pad. Jsem pod Davejn. Tak, jak je to v gifu. Tohle není Správně. díra. Co to je za ta díra Ne, tady tohle? tohle se mi vůbec nepáčí. To je... Tam jsou 2 díry, jo? Jinak nemůžu. Jo, ještě tam je další. A to je legálné toto. To Vidíte, kde jsem? Já to dám na je- 2. Já to dám na 2, vám říkám. No tak ty si se tam zašprcla, ale Já jsem spadl hackersky. do díry. Tak to dám na 3. Do To dám Hamiltona vždycky na je jeden. Tak to nedám na 3. Kdo mě drc? Tak to se pojebte do hlavy klidně teraz. Tak to mám na 3. Panzi. Hello. Ahoj, Hey, what the fuck, man? No a teraz čo? Ty Čo sa tam mojkáte, akože? Hej, dost kdo tam dojel do té díry. Ahoj, Ahoj, děti. takže jdeme na začátku. Protože jsme na Já jsem začátku. prostě zauděný, já se tam vždycky teraz dosunem. Jordi, keď dáš R, tak sa môžeš restartovať na začiatok. Nejde mi. Víš co?
Je. To jsem nechtěla, to jsem chtěla Já přeskočit. se stále sa Lea ide na hrybíky proste. Nenávidím mandarinky. Prečo tam dala na Druhé místo je fakt prdele. Máš za to. Svý posun. A někdo posunul. No, Trojkry má 6 prostě, tak to je. Yes, dala jsem to na 12 místo na 2. Na 12! To si robíš serantu. Jakže na 12? Do mě furt někdo žduchal. To víme, no. Jordi! A Jordi má furt tri? Ja to neovládam. Nie, to my vidíme. Zmačí Rko. Nie, to už tam mašoval. Musí stát na místě. To sa musíš nehýbať, no. Ty se nejíbej, ne, lo. Ale jedno to nepřidává rány. Nepridáva, no. Protože se nehýbe, no. Jordi je bugnutý prostě. Jordi nám urobil čourací pauzu. Brb. Je to na tých No, 15. máš 20 sekund. No, dobre. Dobre sa na to díva. To stojí 14. Ty vole, jsem pán. Že si můžete resetovat tu kuličku. Ale Áno, nemůžeš se hýbat. vážne? Fakt? No. Vážne môže? Vôbec som to My ti to neslyšel. dovolíme, když hraješ s náma. Žádný tryhard, Jordi. Vyčiluj se. Sakra. Janika Dobrý. pro seniory. Jo, jej, já to dám na 2. Jo. Jo. Fucking neviditeľné. Ne, tak na 3, já jsem se drcla. To hovoríš vždy, že to dáš na 2. Jsem to na 3 dala. Vlastně na ty na jeden. Což blíž, bardzo pozitivně. Mhm. Zichy má dobrou vůli. Juicy Hare. Triceratops. Nie, to je Nikosaurus. Okay. Je to double, no? Co ty za baobaby, tohle? To jsou sekvoje. Já nevím. Je mě někdo pink, dík? Není tak? Je. Tak já se jdu zatočit znova. Čavaci. Je, děkuju. Není zač. Já jsem tě po cestě. Prostě, už 2krát mě někdo popastrčil, takže Ne. furt mám první ťah. Jo. Ne! Tak ten, kdo mě strčil, tak Chceš jo. mít ještě víc? Nevím, chceš mít ještě víc? Já, už jsme tady asi. Tak, Tady je Niger. těším se, až budou všechny ty vypípávat. Že? No, Je, kam? Tady to už Ano. jsme hráli někdy, Ano, ne? ano, to je to, co jsem mluvil. Oh, no tak Co to já jako to asi je, rovnou prosím jako tě? já zůstanu na spavnu. Všichni to zkuste, jo jo. A čo je pointa, jak se tam máš dostat? mám to, na 2. Jak jako mám to na 2? Honzi, Na jeden. 2, Ano, Juicy, ano. to jsem dole nedal nič. Na 2. Co ti, Vlado, co ti? Já mám z těba radost. Já to mám taky na 2. Ne. Já na 3. Mám birty. Jordi, ty kůň. Ja som sa ani nepohol. Tak dobře. Jak jsi to dal na jednu? Drátom. Zvládlo. To je Musíš, Šítoval. musíš u toho pýtat transký čaj vraj. Je ještě někdy na začátku? Šli jste úplně na to na max? Ne. No, 3,5. Je. Ještě 3,5.
Jordi, otec. Jak Jordi šel do lesa. Ten, Jordi jde na vychádzku. Jordi, ale ty hrybiky sú aj tam, to nemusíš chodiť tak ďaleko. Ja mám rád, tento mám rád les. Ale hluk nepatří do lesa. Jak vysoko to je? Počkaj, kde sú vylety. Tam neskákají vůbec. Ale on chce. Jordi si jde pro Mipstra, nebo co? Ne, což má hlavu. Ne, Nemá nikto, však sa to sčítá, Moucho. No vidíš, že to není tam ven. Ale... Zařídím, aby to měla ven. Akože Jordi už je šlape na taky trošku. No, snaží se, no, snaží se. Mám chuť na písmenku. Normálně jdi k té vlaječce a byl ten Počkaj, ty si kořen. myslíš, že ja sa snažím dostať naozaj k tej vlajke, ale zabíjam čas. On trolí. Áno. A veď je to Áno, trilobit. vidíš. To se nemůže, to je pravidla, že se nemůže trolit. Kebyže to môžem forfitnúť, tak to forfitneme, ale čakám. Jordi není trilobit, Jordi je trolobit. Tvoje povinnosť čeká tohle. Áno. To si môžete teraz nastudovať, čo vás čaká. Já, jak to mám vědět, co nás čeká? Je, ding ding. To má paměť Ding, toto. Přestalo 6, jako když měl 16. Žalískému je. Jordi. Kde to nedal do jamky? O, navede, ukaž se. Co Ty prostě? vole, Cože? dobře, Leo. Dobře, Leo. Boha, Co já já? jsem... Nebo to Proč nebyla Lea. Já jsem na spawnu. Aha, tak to byl. Já se jen kochám zatím. No Jordi, no. Nevím, to byl Jordi, no. Pojď. Ne, kolko chýbalo. Drkni do mě, děkuju. Teď ten ty. Díky. Trojkry prostě hole in one, lebo Jordi ho tam poposunul. Jo! Aha, ty skurvený také. Ty. Nech jo, prosím. No to ne, že jo. Já jsem No ho to došlo. ještě dal. Mě teda ještě, že... Co tam dělal ten žlutý míček? Co? Já jsem schválně pancího dal ještě dál radši. Teda levnej dívky. Tak. Pardon. Jsem mohl počkat, nehodím do Víš, že ty jsi upravená. Rada upravená. To vím, čo je. To je tvoje mapa, že jsi? To je Moja tvoje prvá mapa. mapa. Mhm. Moja prvá. Je, tak rovně nie, miláčci. Či čo? No, Jo, jak možná, tak, jo. jo. Rovně jo. Já jakoby... Jo, aha. To mě odstrk, ten si zaslouží smrt. Střepohostně. Kamu, ja zradím na vode. A já? Rád. Já tak Čau, Moucho. No hurá. O, Leo, jeď, nebo tě drcnu? Jak? A to bys mohla. To si mohla, proč to nemohla udělat dřív? Já mám lodičku. Já mám lodičku. ty kok. Ne, nepadej! Mhm. Blam, blam, blam. Čau, Juicy. No jebem ja tvojho boha, Antiaša jebem. Kokot. Čo mám robiť? Já vůbec netuším, jak se odsiaľ mám do... Aha, já idem na druhou stranu. naplno musíš. Nemusíš napadlo. Čo? No, Tě nemusíš. skemuje. Ne, jako. Na 3/4 minimálně. Rovno do dzurky. A Jordi se koupe. Se zase směchal. Jak plemba tou hlavičkou.
Nie, Jordi jediný Ne. šiel. A Jordi je podľa iná mňa šiel Jura. jediný správnym smerom, ale nie, nemalo sa ísť stať auto. Ne, nemusíš. Oba dva jsou správný. OK. Kamo, jediná džura na zemi a do nej skočí proste. Je. Bunk. A jak sa hopka. Wop, Jak wop, jede. wop. Plip, plop, plip, Počkej, plop. ale... Jo, no. A! No? Ez, Jordi. A teraz sa roztahni. A už si to Roztáhni křídla, vzleď pičou, ne? Áno, presne tak. Krásna práca. Rovno do dzúry. No, prosím. Profesionál. Čestný holub proste. Čestný. Je. A toto je čest. Raz. Vyberte si díru. To čo mám byť za kopečení? Jo, aha. Co to? Aha. Tak to... Já se s tou kamerou do ty díry nevejdu. Vejdeš, no. Vím, že to je jak bochce. Ty si asi můžeš vybrat díru, kde je dvakrát jako díra, ne? Ne, jestli takové, nebo to není. Ty vole. Díky. Mě to Jsem tě chtěl vyhodilo z vody. šoupnout. A mě to vrátilo. Já jsem chtěl Já, tady je prostě to medicín, šoupnout, no. chápete? Pojď. Oh, nice. Není to Počkej, som chcela povedať, že ťa drcnú trojky. Ďakujem. Ahoj, Joyce. Já chtěla To mě drcnout, skočil. já ho chtěla drcnout, chápeš to? No, fuck! Ja som mu chcela pomôcť. Nie. Mogi. Já chtěl pomoct na vejce nahoře prostě. Nechcem. A mě dočil. Něco, Marek. Ahojte, kamarád. Ja som ťa dodžla. Čauko. Tak to mi musíš povedať, keď mi chceš pomáhať. Ty jsi Já tam jsem byla z- přede mnou. a Ja som před zvyknutá, že mi pomáhate len tak do hrobu. dětkou. To je pravda. Pojďme si. Yes. Sorry. Mari To to je stratil proste. Tak. A teraz čo, akože? Ježiš, to je ten? No, tak to nič. To nechcem. To je gamba. Hej, no to je gamba. Kúkaj sa, jak profesionálnu gambu. Hole in one. Jedni tam, prosím, pekne, dámy a páni. Dámenka Kvietinka. Ďakujem za pozornosť. Proste. Vidíte to? No však To presne. bylo pole invan, kdyby do mě nedrcali. Ja som mala hole in one. No já jsem měla ze startu, mě to vrátilo dvakrát na start. A dal jsem to Chudák Mary. Jak jako 72, když si má 65? Incidentál. To se bude lehký. Že jo? Máte, tak do niečoho som vrazil. Do mňa. Viděli Tak jste to- to? No tak já jsem tak úplně to jako vylazená je to- venkou. Tak to akože Joyce. Ne, Jordi. Jordi. Já chtěl odpínout panzi, oni kam druhaj. Nemůžeš, to se nedělá. A já jsem se odpínku k tomu jamce, takže to není problém. Lea tam ty Můžu zaklínadla proste. O, Bifidus Christus, aktivuj Já jsem tak dlouho nejebal s myší teďka, že mě to napsal normálně. Ta videohra co mám mačkat. Mě poradila. Na dva. Mohlo to být na dva. Na dvě. Panzi taky. Rany. Čo to je toto? To vyzerá nechuť. No dobre. Ty vole, skoro jsem tam byl. Všichni jsme tam byli. To jak? Ja nie. Super, tak se uhnete nebo do vás vrazím jak buldozer. Bulldozer. Gangaban. Halo! Jordi. Už? Už?
Už bude? Sedem. 4. To nevadí. O, Tomíčku. Jak jako 4. Aha. S těma, jo. Trojkry má furt nějak málo. Nemohli byste toho trojkryho někde zakokotiť? Můžu? Jo. Dobře. Mám jako rozkaz. No jako reálně trojky to má vyhrané jako. Jako 32, to je hrot, jako má o 10 menej než pan Zuliak. Oh, kam som to šla? Do domčeka! Dobrý deň. Baba Jaga, ste doma? Co prosím, dej. Kam máme? To je drbené, co to je? Jdeme s mouchou na houby. No tak jako ty to jednou postareš a seš hajzlo. Unie. Sorry. Čau, Zinky. Jo, tak to jsem ti neznal, no. Jdeš nebo ne? Sorry. Že trojky Nepadej! ještě nebo? Tak jako by doviděně. Nejsem. Že trojky Dávej. nebo? Není. Nejsem. No, já jsem Ipsia. Je, ahoj Jordy, já tě otočím s Čau, dovolením. Patří. Já tě otočím, Čekat, Jordy, z dovolení lásky čekat. tady, počkej. Jak jdeš na mě čekat? Halo, to je rasismus. Nic. Já jsem dostal přikázáno, že mám na to. Já Je, zkusím je. to tryhardiť. Ježiš, no Tryhard. ještě, že tam dali ten mantinel. Viděli jste to? Jo, Nie. viděl Jsi jsem to live. srač. To bylo. Tak to bylo úžasný. Ah, Mega konský. Tam ještě jdeš touchám prostě. Vždycky, jak tam mám moucha tu mezeru, tak já to čtu jako oucha místo moucha a to jemko úplně ignoruju. Jak jako trojkry 8? Mňouchá. Jordy, to čo je tady? Dáme žádný nový prostě rande. Víš, proč mám Někým 8? bejhlavama. Protože jsem ho tady šťouchal. Hello. Wow. Si, že halo, wow. Ahoj, kamoš. Ahoj, kamoš. Já jsem Pojď pomohl. do dzury, kamoš. Třeba jo? Tak, Když trojka měl No. teďka 8. Juicingu jak gentlemansky čakal, aby náhodou neodšprcul Jordyho někam preč. Nebo 7. Víc takových lidí, prosím. Já Co mám teraz? Aha. To je střech. No, tak co ti šibe? Ja mi takol, že Dory, hej? Mhm. Já nechápu. Tom tam. Ty si sa... Jo, aha, já už to vidím. Kámo, to je pičovina. Ja som skočil do Ty zlej jste ríny. čimpanzí? Kámo, ty mě strčíš blbě, vole, ty koko. Nešahej na mě, vůbec na mě nešahej. Ahoj, Joyce. Ahoj. Já už idem, počkaj. A ja idem svojím tempom. Potřeboval jsem se odrazit. Já jsem Oj. potřeboval odrazit od tebe. Šmeluj ty kurva, šmeluj ty kurva dolů, jedu dolů. Šmeluj, šmeluj. Jsi bezmyslnej. Už, jú. Je to sračka. Bych to dal na 2, kámo. Pojď pod druhou. Hej. What the Jo. fuck? Nakonec to dal penzí. Na 3. Já to ztrácím. Trojkry viditelně to ztráca, no. Nějaký věci. Ne, já si v klidu ještě. No, Dej jo. málo, dej půlku. Jordy, to ťa tam došuchne samo. A mě to tak. Jordy, jak si jede prostě. Miau. Jej, Jordi, čau, kamoš. No, Oni sa tam- Ja Ty ho čakáš prostě, v každom kole ho čakáš. Nie, ja očakávam jeho zlyhania, aby ma posunul do dierky. Prosím? Tvoje zlíhanie. Joj. takhle je vlekla, GG. Jordy to objel prostě jak kruhový. Jordy to objel jak kruhový objazd. Cutičku teraz prostě. Ja idem radšej preč, tu Ale já zase víc niečo stronem, nekam. já víc stronem pancího, než vole trojky, vole. No právě, všechno mi dojebeš, vole. Boucha je zmrt. Posad na 2. Teď dojebeme trojky, jo. Jo, to je bylo.
Já už jsem si Tady stál jako- Čo je? Máme jako letět? Já vím kam. Já tuhle mapu To nesnáším. šlo být jako kočina. Počkej, kam jsem se dostal? Proč jsem Prosím. čamoucha? Vy musíte do té vody. Jo, ono ti to pod... ono ti to podpluje, jo. Boha! Trojkrej, je tam trojkrej, musím rychle dostat. Mám se zdrhnout tam. Ej, utíkej. Ne, Hello. Dobrý dník. hej, můžete Někdo mě to drc? napadnout. Děkuji. Hm. Ty jsi mě drc. Nechte to! Čau, trojkrej, dívej. Hej a dost. Ahoj. Srdce, ahoj. Dík, Prostě ahoj. Chápete to, já šťoukám, já schválně šťoukám trojkryho. Já jsem do díry spadl prostě. Já Je. se pořád utálím. Ty si děláš prdel. Ne, to jsi nedal. Já jsem to přes... Já to ztrácím. To ztratíš ještě víc. Prostě. Ty vole. Já vím, co to je za mapu. To Já jsem tak rád, že jsme se... Je. Davain? Já. Davain? Ano, Vlado. Ty si to myslela? Další Ano. mapa je pod náma, jo, do toho. Já nevím, jako... No, 18. Budeme přes vodopád. Ale čordy. Letěl čordy, něco si Tady to je prej. nejhorší mapa. Letěl Jordy, niečo si praj. Ahoj, kamoš. Kamarád, jestli máš pocit, že toto je najhoršia mapa a ešte raz to zopakuješ, tak ťa donutím hrať so mnou Snežku. Ticho buď. Radši jsem se schoval, aby ma nikdo nemal. Jako Sněžku. Ne, tady to není nejhorší. Tak, posledná. Ty pátý místo. A teraz A čo? to čo má být toto za kokočina? Aha! Vláčiky. Tak, Ty vole. To je Crash Bandicoot boss fight, tady to z jedničky. Kdo dá tohle co na jeden, tak mu to bude. Skoro. Vláčiky. Ne, nepadej dolů. Proč to dělá? Já levituju. Loucho, jeď. Dělej. Jej. Tak já jedu. No, jeď. Já už jsem dole. No, to Se šoku tady. Že takový tušení nejseš. za trojky Já právě tě tady vidím. Jeď, Můžu. jeď. ahoj panci! Vydavej, kde seš? Jsem projela kolem tebe do vody. Musíš, já vím, Ui, musíš. a znova. Dawaj, počúvaj. Musíš méně než jedna. Hipster. Kdo do mě strčil moucha? Já. Ty jsi úplně příšerný, nejhorší, já tě... Nic ti neudělám. Hej, tak jaký Tak to skurvený černoch, Ježiš, to Si bylo počkám, výborné. já si počkám. Honzi, já ti zařídím ven. Čekanějš mě. Ahoj, Tak, Zala. Do vodičky. Tři? Kolik už máš trojky? Jedno, proč ji šikanuješ? Nemůžeš přece vyhrát další mapu. Já Už jsem mě to nevyhrál zabilo? nikdy předtím. Já jsem vyhrál tu minulou mouchu. Já jsem To je nevyhrál. jedno, to je jedno. Jak to je jedno? Jsi vyhrála teďka celou mapu. Ježiš, prečo tam není nějaký mantinel, boha? Hej, můžeš mě nechat hrát, jako? Já by Já som jsem ti ve chcela, vozíku. já by som ti Super. chcela povedať, že moucha existuje, aby škodil. Neškodí. Moucha sa proste narodil k tomu, aby mučil ľudí v svojom živote. 17 proste, to čo je? Já už neškodím. No jdi do prdele, vole. No, jo, jde do To prdele. byla Lea, aha. To byla Lea. Jak Lea? Je, Leo, kam si to zapadlo? Tak toto se nestalo. Ne, ne. I are we still here? Já počkám. Just to suffer. A proč jsem tady, když mi to... No, sekunda. Já ti dám takovou sekundu. Nehovor slovo kundu.
Já jsem na začátku měla 99 před tady tím kolem. Jo, Bych chtěla 2021, no. Tak. Jak se cítíme? Končíme, či ještě jednu? Jo, já to vypínám. Ne, no Už musí si to vypínáš. skončit všetci, anebo pokračovat všetci. Takže si musíte vybrat. Trojkry to nedává. Taky nedávám ochu. Já jsem to vypl, takže. Já už nebudu šikanovat. Tak, Zlob nějakou hlavu. Reindeer. Kdyby byly vypnutý kolize, tak vám to všem nad. Jo. No, tak dám, ano. Těba by šel na to, Jasný. na chleba. tak. A vítězom je Kruč. Takže vypínáme, hej? Ano. Já už počítám. No. Je to Potom si- krásné. Potom si můžeme dát bez koliznu. Já bych měl 15 vystřelů méně, kdyby nějaký retardovaný malý mě tam furt nešťouchal do vody. Co kdo ti panzí? Kámo, ale to není vím. Ale pravda, že ty jsme šikanoval celou dobu. Já jsem ho šikanoval, pak jsem ho mohl vyhrát. Co to Já bylo? jdeme dělat tabulku. To nemůže dopadnout dobře. To se to nechce počítat mozkem. To co cítím. Je 48, prostě. Wow, ty vole. To se pojem. Fakt, že jo. Je to řebu. 57. 69. Hipster. Kde je? Tu je. 74. Filip Agnat mě přišel. 107. Moucha prostě 90. Kodící existence. To jsem ničil nervy. Hezké, hezké. Já bych řekl, že jsem si to užil. Takže. Najmenej čuchov. Má to takovou sázku. Trojkry nevyhrál, to je divné. No, takže. Ač to hovorím velmi nerada. Ježiš, prostě on to tady očetoval přes ten oskemoval. To je klasicky mašera. Takže najmenej má Panzi 121. Čiže Panzi je první. Druhý je Trojkry 137. Takže měl? 121. Jak se byl tam. Píčovina, skurvená! Jakoby říkal si 15, takže to mi to nevyšlo trojkry. Třetí je Insula. No jeden. Určitě jsem to vypočítal blbě. Juicy a Mipster jsou spolu čtvrtý, lebo mají rovnako. No, podívám si země. 161. Matku mi zavřeli za to, že je černá. Na pátém místě Zichy má 170. Jo, teda matku mi zavřeli
na to, že je černá. Jestli je moucha, 201. O 30 viac než Zichy, proste dáme dobrý skok. Asi nikdy ty zamezal. Fish. 7 je Jordi. Má 215. Debila, ty mě to zvančotneš, já se na to vystru. Fakt si jedna to, vole. A 8 jsem já. Já mám 219. Píčovina, skurvená! A teď pozor, jo. Poklon pro nášho hlavného matláka. Lebo Haubin má prostě 268. To je 68. O jednu míň, aspoň 67, aby tam bylo. 268 prostě, Lea. Že vy do mě drcáte. To je prostě extrém. Ja som sa aktívne snažil byť posledný, ale ja nechápem, Ja som ako sa- to dala. Chápeš to, já Že jsem do mě drcal do Že lidi, já jsem jsem se šestej. aktivně snažil být posledný. No, Ale takže... že jsi to dělal špatně, Jordi. Víš, že No, aby potom- si nahnal ty body, tak musíš tu jamku dohrát, abys dostal těch 20. To je pravda. Keď ju nedokončíš, tak ti to dá menej bodov, než napinkáš. Potom, jak som sa tam Jaj. nebol, tak som sa na to vysral, proste som už len pinkal rád. Já jsem Jordinko pinkala celý čas, takže by to nebylo.